Zdravím vám, přátelé, ze Švancího Kilečkem. Tentokrát jedu vyloženě moravskou enklávu Brno Teplice. Věřím, že už právě na tomhle stadioně to zvládneme. A konečně potěšíme i domácí publikum. Sice tepláky, co těžké soupeř, ale věřím, že kluci i po poháru, kde zvládli Rosice, tak to prostě zvládnou. Bude hodně diváků. Těším se na to, konečně se taky dostanu na stadion. Takže budu přímo na stadioně, takže Brno Teplice 1, pak mám tady Vyškov Prostějov 1, protože na drnovickém stadionu Vyškovu se prostě daří, moc krát jsem tam byl, hrajou velmi ofenzivní breakový fotbal, daří se jim dávat góly, takže věřím, že Prostějov nebude mít absolutně žádnou šanci, i když to trénuje můj kamarád Pavel Šuster. No a třetí zápas je Slovácko Jablonec. Slovácko si myslím, že trenér Svědík už nedopustí další domácí ztrátu. Držím vám palce a myslím si, že kurz 5-7-5 to jsou šťastný čísla.